My se pojďme podívat na to, jaké jsou, jaký jsou další pomocníci, které můžete nakupovat z mimořádných prostředků a které, které jsou součástí, nebo nejsou součástí, ale můžete využít, koupit, pořídit na školy společně s námi. Už pan Zeman zmínil během své prezentace, že součástí. Distanční výuky, to znamená komunikují se žáky ve třídě a zároveň domů potřebují přenášet kvalitně zvuk. Slyšeli jsme, že notebooky HP sami o sobě potlačují šumy a okolní ruchy. Rozhodně tato vlastnost a tahle užitek bude spojený i s náhlavní soupravou, kterou vlastně obdržíte s každým notebookem. To znamená, základní možnost kvalitních sluchátek a, a, a mikrofonu máte s. Každým notebookem od společnosti HP a od AV Media. Pokud, a je to samozřejmě spojeno kabelem, to znamená, víme, že na jaře spousta učitelů učilo na delší kabel, není s tím problém. Pokud učitel při výuce distanční komunikuje se žáky a musí mluvit, nebo rád je mezi dětmi, chodí po třídě, rozhodně ten kabel ho nějak nelimituje. A mu, protože může využít bezdrátové mikrofony. Dneska, dneska jsou to takové malé, vidíte, takové malé záležitosti, to znamená, nikde to neobtěžuje. Jedna část je připojená k počítači, druhou má u sebe, stejně jak já tady mám mikrofon, učitel má k dispozici na sobě a může se standardně pohybovat ve třídě. Na to navazuje další úroveň, Tom o ní bude mluvit, může se využít ten, to, co se děje ve třídě, můžete například použít mikrofon nebo i video z dokumentové kamery, nebo pak jsou speciální videokonferenční kamery, které máme taky v nabídce, které se učitel je schopen je otáčet do třídy na sebe, na tabuli. to znamená video a i zvuk k dispozici máme. Základní základním prostředkem pro přenášení videa při distanční výuce, pokud nevyužijete anebo chcete kvalitnější obraz, protože dneska ty notebooky můžou a nemusí mít vestavenou kameru, tak základní základní věc je samozřejmě jednoduchá webkamera, opět jednoduše propojitelná ať už s notebookem nebo s Dokovací stanicí. Vidíte, ať pan Zeman ukazoval, že pokud máme dokovací stanici, vůbec není problém propojit notebook s několika zařízeními, které při distanční výuce můžete, můžete používat. Tak to jsou základní pomocníci pro distanční výuku.